Czech PGA Stroke Play Championship 2018 v rámci Moneta Czech PGA Tour s výsledkem 70 v prvním kole, 70 v druhém kole vyhrál Jan Capourek. Perfektní byl finish, kdy jsem končil v podstatě birdy, zachráněný pár a birdy, což jsem nadšený, protože mě podržely ty věci, na kterých makám, a spíš to bylo od začátku sezóny, že to ještě nešlapalo tak, jak jsem si představoval, třeba jak to šlapalo v tréninku, a dneska první turnaj mě to podržel, takže jsem docela šťastný a spokojený. 3, 2, 1, teď. Dopadlo to přesně, jak jsem si myslel.